Lidi, máme tady mega vlaštovku. Jak letí? Teďka to bylo podle toho, takže teď se mi to vůbec nepovedlo. A ta vlaštovka se mi trochu rozpadá. Já to ignorovat, dám tam svůj mobil a uvidíme, jak to poletí. No, tak mobil je na místě. Teď. Tak můžeme. Nezněl vůbec dobře. Ale nic mu není a vlaštovka úplně moc dobře neletěla. Tak si ji aspoň můžeme hodit ještě jednou. Ale máme tady normální vlaštovku. Jak letí? Ukážím to. Jo, tak to je dobře. Letěla. Já tak můžeme to udělat ještě jednou. Mojí. A1. Už víte, že A1 má z vlaštovky dobře nejdou, tak čau.